Ahoj, pokud tě máš na počítač a chtěl bys si, třeba máš mobil, jako já, tak si poříď USB hub. Aby měl USB-C, nebo to, záleží, jaký máš mobil, jestli nový nebo starší, nebo teď jenom od iPhone 15 to jde, nebo od Androidech, tady vidíte to. A teď tam dáme kabely od klávesnice a od myši. A teď, jak to vidíte, tak to jde, jo, třeba si tam dám tak a můžu si psát, nevím, třeba napíšeme tak, dáme Enter a tady mám, jo, takže nechci se utrácet tisíce, tak je to asi největší volba.